Hej Dana, Dana, Dana. On není hej, na testu, ale. Hej Dana. Kaučo, okay, mapping. Dana. Hej, hej, Dana. Hej Harry, Harry. Hej Harry. Dana. Hej Dana. Harry. Mně tady stojí globálové. Koukej na to, jak mě mají postavení. Hej globálové, hej globálové. Hej, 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 globálové. Ne, nejseš. Nejseš, nejsi slyšet. Nejsi slyšet, protože nemluvíš! Go, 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 go! Víš, že nenašel večka. Nezvaš, jdej na vás tou bombou! Most. Ty buba, most, ty most, ty buba. One more. Rožby! Ty já jsem udal, přes tebe jsem dal hlavu. Dando vám tu M-ku, Dando vám tu M-ku. To je debil. Ano, dobře. Dobře. Jo, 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 go, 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 go. Mě zajímá, co tam bude dělat. Dane, bacha, tanu, dane, bacha, tanu, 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 tanu. Počkej, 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 nechte je. Nechte je. Nechte je, nechte je, nechte. Počkej. Jenom, že on ani neví, co je to tanu. On si myslí, Harry, záda, Harry, záda. Kuku. Jde ti zpráva. Volkuje ti tam. A jeden je za tebou. Za tebou. Dobře. A pravo. Shoot him. Máš try, bro. Danda dává docela dobrý info. Poslední rame. Na Bčku, jdi plantovat. Jdi long. Běž. Běž, běž, Harry Long, běž, běž, běž. Utíkej, furese, utíkej. Defuzuje, defuzuje. Kamu defuzuje? Počkej, počkej, to už je mi toho životní kláč, pojďky, necho. Čekaj, jsi se zdávat. Danda píše. Danda, ooo. Pěkně. Nemám minus 80 na midu. Na koho, se podívám v tom CS-ku, tak umře. Nekoukej na nás! Pryč, rožby. Go! Danda, go! Danda movement. Danda, shoot! Danda, shoot! Shoot Danda se snaží střelit ty kachny nahoře. Asi někde tam byl, nevím. Long. Hey, report is it! Kámo, zase ten efekt, na koho se podívá, tak kamo, než to, jakhle umřeš, vypni monitor. Ne, dej mi Deagle. Desert Eagle. Musí říct tu desert pistolku. Eagle. Je to pistolka. Bizona. Ježiši. Musí já se řeknu, protože on mi dá bizona. Hele, už ti něco koupil. Už ti koupil Deagle. Jde, mám minus pade, do pamru. Já se úplně umírám. Bomba na tý spawnu, je tam jenom jeden hovada. Dělej, vyběhni. Ty co tam? Vyhodná čávla! Kdybyste si pospíšili. Vidu, jsem stál dozadu. B. Ty vole, co si dělá už prdel ten hel. Ten smrt normálně. Ale zahrada. Nope! No. One v one, noob! Ach, aby se neměl ve okně najednou. No, fuck! Fuck! Oh! Oh!